Dobré ráno z Plakánku. Dneska vyrážíme na Hrad Kost a vás bereme sebou, protože my jsme tady skoro jako doma, bydlíme kousek odsud. Tak jsme si říkali, že vám tuhle krásu ukážeme taky. Takže jdeme na to. Tady v Českém ráji to je vždycky jeden záběr za druhým z nějaký pohádky a tohle, tenhle mlejn je vlastně z Čerty nejsou žerty. Taky se tam viděli tu Dorotu Máchalovou. Před 10 lety to tady bylo celý zarostlý a ty skály za mnou nebyly vůbec vidět, takže teď to krásně prokouklo a opravdu ta cesta Plakánkem se stala ještě mnohem, mnohem lepší díky těmto skalám. My jsme se nenajedli, my jsme se přímo přižrali. A teď míříme k autu a domů. A doufám, že mi usne, protože já bych usla taky. Tohle byla rychlovka. Ale nevím, čím se ty videa naučit musíme. Takže, protože za 2 týdny odjíždíme do Albánie. A to bude něco. Už se strašně těším. Tak se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čau.